Pánové, pojďme se dotknout jednoho zlatého tématu, to je Nagano, o kterém jsme slyšeli už asi úplně všechno. Ale ve chvíli, kdy letadlo přistálo v Praze, šlo se na tiskovou konferenci, vy jste, Slávo, na té tiskovce chyběl. Potřebujeme objasnit tuhle záležitost. Kde jste byl? Já ani nevím, jestli jsem tam chyběl teda. No, já to můžu říct přesně, jak to bylo. Samozřejmě jsme, bylo nás pár, kteří jsme trošku víc oslavovali. Kdo ještě? Tak já tady nebudu. Dá se říct, že všichni oslavovali a někdo začal dřív, někdo začal později. A tak někdo to prostě nestih. Jo. Někteří kluci se sebrali, jako Petr Svoboda, letěli do Ameriky, taky chyběli, že jo. Vím, že i Libor Procházka taky nebyl k nalezení. Jak to se prostě, jsme se někde taky zamotali prostě, no. Takže nestihli jsme to, no. Pro mě Ručan něco chce doplnit, ne? Ne. Já díky tomu, že jsem tam nebyl na té tiskovce, tak o tom vím úplně všechno, protože jsem tam nebyl, tak mi to každý vykládá, jak to vypadalo. Jo. Já si myslím, že Slávo něco blbýho snět na letadle. Suši nebo něco. Tam bylo kromě alkoholu i nějaký jídlo v tom letadle? To nebylo důležité vůbec. To si člověče nepamatuju, že bychom něco jedli. Já nemůžu říct, že ten bar v té vlastně prezidentské v tom salonku, tak z toho nezbylo vůbec nic. Jo, takže tam z alkoholu nebo z toho baru? Z toho alkoholu, ten zbylo vůbec nic. A Petr Jirmus, že mistr světa v akrobatickém lítání, asi mu to bylo hodně vhodný, to, že uměl s tím letadlem takhle vládnout, protože letěl s tou speciální letkou a tam se asi po půl hodině letu se všichni nahrnuli do toho prezidentského kupé. Celý tým. A on pořád chodila letuška, ať si někdo jde sednout dozadu, jo, protože to letadlo opravdu to se... vždycky... Dovedete si představit, jak dneska to vytěžují, tam když si sednete do letadla dneska a je vytížený na půl, tak vás rozsadí, i když máte letenku na tohle místo, tak řekne, sedněte si tamhle vlevo, vpravo i dole, tu bagáž vytěžují. A teďko všichni byli u toho čumáku vlastně vepředu. A ještě když si šli s Ivanem nebo sednou ťuknout, co to všichni tyhle ty uličníci všichni prostě pojď si ťuknout. Takže se všichni nahrnuli k nám, takže to letadlo šlo na čumák a ještě šlo tak. Jako, jo, takže... Ale já můžu říct, že jsem za to moc rád, jo, protože myslím si, že bylo co oslavit. A když se má slavit, jak se má slavit pořádně.